Obec Malé Žernoseky pro občany od Státního fondu životního prostředí zajistila finance na tzv. Kotlíkové půjčky. Peníze, které lidé spásí, zůstávají v obci a Malé Žernoseky je mohou využít na dofinancovávání svých projektů týkajících se životního prostředí. Obec se chce zaměřit především na úsporu energií a na lepší hospodaření s vodou. Máme na dvou již v minulosti zateplených objektech žernosecké rychty a mateřské školy, které jsou největšími objekty, které vlastně obec vlastně provozuje a které jsme v minulosti zateplili, tak na ty máme možnost řešit ještě energetické úspory následné v podobě instalace rekuperací, řízeného větrání a nějakých fotovoltaických panelů se spotřebou v těch obou domech. Oba dva domy jsou využívány především přes den, takže ideální stav na dobu, kdy svítí, kdy máme největší spotřeby elektrické energie. Takže to jsou dva projekty, které jsou podány a pak jsou projekty, které řeší zadržování vody, takže u každého v podstatě z objektů, které máme v majetku obce, tak řešíme zadržování srážkové vody a její využití následné na závlahy a na další využití. A jeden projekt, který se týká náhrady nepropustných povrchů na dvoře Žernosecké rychty za propustné, které mají zajišťovat vsakování vody v místě a nikoli i odvádění do vodotečí prostřednictvím kanalizace. Na projekty chce obec získat dotace z Národního plánu obnovy nebo z operačního programu životního prostředí.